Tak Martine, tohle je tvoje první sezóna v Bohemce, jak se ti tady zatím líbí? A tak líbí se mi tady, parta skvělá, akorát jsem moc nehrál, teď jsem naskoupil do prvního utkání, který jsem hrál skoro celý a povedlo se mi, takže jsem jako spokojený. No hned jsi byl nejlepším hráčem utkání, ale ve třetí třetině jste měli velký výpadek, prohráli jste 5-0, čím si myslíš, že to bylo? Bylo tam nedůsledky v obraně, dostali jsme blbý góly z malého brankoviště z dorážek a vždycky tomu předcházelo to, že jsme měli šance a ty jsme bohužel jako neproměnili, takže smůla nějaká, no, tam byla taky. Tak dneska tady bylo docela dost diváků, jak se ti líbila atmosféra? Atmosféra skvělá, akorát mi trošku chybělo, aby nás diváci podporovali, byli tady hodně slyšet diváci Chodova, je skvělý, že přišli diváci ve velkém počtu, ale mohlo by tam být víc je slyšet a aspoň Bohemka do toho nebo něco takového. Dobře, díky. Jo, děkuju.